Přátelé, jak si po dnešku ještě kdokoliv z vás může dovolit tvrdit, že druhá liga Hitpoint Challengers není tou nejlíp sledovatelnou ligou na světě. Protože měli jsme tady otočku z 10 000 golového deficitu, pak jsme tady měli velmi kvalitní skvělou hru od Glor a Stopwatch a potom jsme měli ten 43 minut dlouhý magorský šláger, ve kterým týmy tradili Eldry, Barony, bylo to vyrovnaný o 3 000 golů do poslední minuty. A to ještě není konec, to ještě máme duel Fly Five proti týmu Ikisek, kde pokud Fly Five vyhrají, tak zaříznou Ikisek a jejich naděje na postup. Fly Five ale mají za sebou teda hodně příšernou sezónu, tým, který měl poměrně velký očekávání a taky i docela slušný cíle, tak je tedy na skóre 1-10, 1-11 dokonce si myslím teď momentálně, protože hrajeme to 13. kolo. Opravdu to s nimi vypadá vlastně celý split špatně. A tým Ikisek, tak taky tým Ikisek byl považován za velkého favorita, občas ty hry vypadaly fakt skvěle, pak se jim to ale v průběhu sezóny docela rozpadlo. Teď třeba museli i doufat v to, že Erko nevyhrají, kdyby Erko vyhráli, už jsou dávno venku. Teď taky budou muset doufat v to, že vyhrají vlastně oba dva zápasy a že Exile zítra prohrají, jestli se nepletu, myslím, je právě ten scénář. Já myslím, že jo, aby právě se dostali ještě do nějakého toho tiebreaker, jo, do té tiebreaker situace vlastně s Exilem. Takže tady těžká pozice pro tým Ikisek. Zase na druhou stranu mají to trošku v ozovkách štěstí, že hrají tohle kolo právě proti Fly Five. Jo, je to tak. Ikisek teďka mají rozhodně šance se zvednout. Po tom opravdu silným startu, tak Ikisek Gaming se úplně nenašli. A přišla tam docela velká šňůra proher tady v tomhle, kde opravdu ta druhá polovina vypadal zdůř než ta první. Taky roster změna na top line, kde je MF narazila Xevixe, ale jde vidět, že to není něco jako co ten tým najednou zachrání. MF asi dá se bavit o tom, že třeba vypadá lépe než Xevix, ale ty problémy, které Xe Gaming řeší, jsou úplně jiný. Často nedokážou hrát úplně dobře týmově a hlavně vliv Saviora, to je za mě asi nejčí zklamání. Savior, který naprosto nemoloval ty vodní hry, pal to, že Savior si prostě tady přišel po smurfy do druhé ligy. Teďka už to tak nevypadá, ostatní jungleři v druhé lize jsou velice konkurenceschopní a stejně tak, i když Saviorovi to třeba nevychází úplně nejlíp, tak ta hra do botline není pak tak snadná a vlastně Kise Gaming je otázka, jestli se zvládnou využít, s čím přišli, což byl právě Savior, co dopomáhá dostat Checkpadera do pozice, kdy může tahat. Mm-hmm. Savior to i koučuje v týmu Ikisek, takže to je samozřejmě nějaká ta dopomoc právě, nějaká ta využití té zkušenosti, který Savior má skutečně opravdu dost, takže jestli to někdo má vymyslet a pak to ještě přenést do hry a pak to ještě komunikovat, kolovat, hrát, ale to je strašně těžký ta pozice, takže v tomhle ohledu mu to nezávidím a myslím si, že Ikisek ho takhle neúplně moudře v uvozovkách vystavili do té pozice, kde to na něm vlastně všechno. Savior není úplně vůči typ. Z toho, co já jsem s ním hrál, tak to není. Je to zkušený jungler, který má hodně nahráno, ale není to Iky třeba. Jo? No, takže tady Ikisek se trošku zahnali možná do toho kouta sami, ale uvidíme, proti Fly Five jsou samozřejmě favoriti. Tady by Ikisek měli být ten tým, který dominovat bude. Teď vidíme, že Wukong na first pick půjde pro Fly Five. Fly Five si to budou chtít zjednodušit, 100%. Podle mě budou pikovat velký komforty, budou pikovat něco, co by jim mělo za každou cenu fungovat, i kdyby byli třeba trošičku pozadu. Ikisek podle mě zase pikne nějaký snowball, nějakou early game, něco s čím můžou být dominantní, protože to je jejich playstyle, když jim to vycházelo, tak vypadalo fakt dobře. Takže vůbec bych se nedivil, kdyby teďka ta priorita tam padla třeba právě na Kalistu, jo? To úplně chápu pro Checkfeedera. Checkfeeder taky hráč, velmi zkušený hráč, který si třeba ochutnal U-Masters vlastně, ty poslední, když pozice supporta jako náhradník, ale stejně nějaký ty zahraniční angažma v rámci toho pushe Apria na midlane, tady se Azir pro Foxio taky je jako velmi dobrá volba a jde vidět, že Ikisek se nebojí těch těžkých piků a jdou zkusit dominovat. Jo, mě mrzí, že očividně Ikisek Gaming udělali poctivou scouting práci a banují Aureliona proti Dendovi, takže nedostaneme Aureliona, už jsme tady měli teda jednoho hráče, co ho očividně trénoval, tak Aureliona je pro jistotu v banu ze strany Ikisek Gaming, samozřejmě brutálně skillující pik, tým já se nechci chodit do toho Aureliona, protože mám spomal early game, což je pochopitelný, ale já věřím, že ho ještě dostaneme po Zbytek Challengers, ať už třeba zítra, anebo po playoffs Draven. Ole. Rovnou takhle z jedničky jako reakce do té Kalisty a to je to, co já jsem chtěl zmínit. Za mě tam jako takhle plácnout Kalistu velice brzo v draftu se ti kolikrát může velice nepříjemně vrátit, protože Kalista tím vlastně odhaluješ z velké části tvoje karty a kněža si může zvolit svůj oblíbený matchup, můžeš už prepiknout nějakýho supporta, který bude, dejme tomu, dobrý proti nějakému agresivnímu supportovi, protože to je snad jediný, s čím chceš mít spárovanou Kalistu, a nebo buffnutá a hry Syndra, a tak za tu já jsem taky spokojený, je rozhodně lepší než třeba nějaký Viktor, nějaký klasický control mag. Syndra je zábavná a i
není zas tak raná k mýmu podivu, i když tu sílu za mě rozhodně má. Je, bavila ta Ahri možná víc, protože ta by agresivně třeba rotovala do té bot side, kde by ten Draven byl ještě podpořený, ale whatever. Taky jsem přemýšlel nad tím, že bys mohl už rovnou vzít Nautila, že jo? A mít právě to Draven Nautilus combo, není to tak? Možná i to Amuma. Teďka podle mě dostaneš ban na Amuma nebo třeba Rel, nebo... Já, nevím, já jsem použil spíš o Braumově třeba. Jo, Brom jako taky. Blind. Dobrá volba, Brom je výborný do Kalisty. Takže 100% ten Brom by mohl být hodně dobrý a jde do banu. To jsi měl výborný tip, protože vlastně Brom je asi nejlepší čempion do Kalisty možná, který by tady za mě byl. A do všech engage supportů. Jo, i do těch engage supportů, takže to máš 100% pravdu. A ze strany Fly Five tedy teď budou přicházet bany. Možná spíš na Saviora bych je tady mířil, na nějaký jeho komfort, než třeba na Emiva, je to tak, rovnou tady přichází Jarvan, z druhé strany ještě jeden support, taky si myslím, že ten botika bude hodně klíčovej, že nebude řešit nic jiného. A nebo nějaká ta priorita samozřejmě pro Dendu a pro Tenuse taky může být, ale, nebo pardon, pro Dendu, pro Tenuse a pro Rošťáka, ale jo, ti supporti dávají opravdu největší smysl. Ne Rošťáka, ale Kousamka, goddammit. Yeah. Ono, jak se tam, to bylo vyloženě jenom jako přeřek toho, jak se tam mění ještě ti hráči, já jsem se na Kousamka ještě úplně nezvykl. Tak teď tedy máme Alistara a Broma pryč, kdy jungler číslo 2, asi od Saviora, by teď mohl jít fuč. A já nevím, jako Lisa, že bys mu bral z toho komfortu, Elise. OK, bylo by to ta early game, že ho s Nautilem Kalistou, why not? Alice prošel co daleko tím draftem, jinak, protože většinou týmy respektovali tu Alice už v té první banovací fázi, ale IKS Gaming radši si chtěli získat tu silnou botlane, takhle podle své preference a mít zkrátka toho nejsilnějšího control mage na midlane, Azir vždycky sedne do toho draftu, jak jsem zmiňoval, že to bude bez problému. Saviora půjde na Gravese, tuhle hru, takže matchup jeho volby je možná specificky do toho Wukonga, něco co by Graves měl být schopný uhrát, že ono samozřejmě těžko říct, ono tady na obě strany, jako Wukong má armor z pasivky, Graves má armor z Ečka, takže jako oni ti oba šampioni jako měli fungovat dva do druhýho, že jo, ale Graves je prostě range marksman, který může kajtit toho Wukonga, držet se od těla, ale pokud se podaří Wukongovi dostat toho Gravese, tak to nemusí být vůbec jednoduchý. A to je velká změna, protože Savior spíš tíhnul k těm hodně gangujícím junglerům, aby právě ovnil botlane a za toho Gravese bude mít roli, kdy to bude moc tahat trochu víc na sebe, což by třeba mohlo jak se vyhovovat. Heimer, který tady přichází proti tomu Nautilovi, to je Kalistě hrozně dobrý pick, protože Kalista na tu range, tak bude mít velký problém, Nautil zase bude narážet do těch turetek, takže tohle se mi hodně líbí. A doplněno to bude čím na top lane? To je poslední otázka. Tam na top lane budeme blind pickovat pro Tenuse. Zbývá tam Sion, jasně, Sion, který zahraje tedy weak side. Tohle je tedy komp, který vyčaroval trenerský mák. Uvidíme, jak bude fungovat. Na druhé straně pro Emiva zase může přijít ta Fiora, která bude split pushovat, bude tam nepříjemná. Sion to může udržet. Ale Emiv si myslím, že bude chtít mít takovou pressure, že Tenus na té lince nebude chtít nějak dlouho zůstávat. No a Ikisek teda, ok, tak je to nakonec vyrovnaný. Jo, líbí se mi to víc, protože tohle je od Ikiseku aspoň trošku lépe skýlící kompozice, tímto je to kompozice, která za mě má trošku lepší i ten týmový engage, protože takhle vlastně to bylo tak plochý tím, že ty si jenom házel Nautila dopředu a doufal, že Foxy najde nějakou dobrou Emperor's Divide. Takhle si myslím, že s tím Ornem tak je to kompaktnější komp. Jo, já souhlasím. Za mě ta Fiora tam moc neseděla, protože i mohli jsme vidět, jak většinou asi chceš hrát kolem Klesty. Jsou to ty fighty, to snowballing té hry, že jo, Exalent tam ukázali tu minulou hru a na to budeš mít radši to planera, který se prostě může zapojit do těch fightů a když ten engage nepřichází z jungle, tak jenom na tom Nautilovi to za mě nestačí, takže já jsem rozhodně pro to Orna na tou Fioru, když Fiora má velice free matchup do Siona, o tom žádná, ale pak bys měl takovou dost rozdělenou kompozici, že jo, hraješ těla víc na split push, nebo to budou teda ty objektivy s tou Kalistou, potažmo Gravesem, máš taky double marksman kompozici, ještě s Azirem, tím pádem i v rámci toho scalingu, taky Kise Gaming, máš si Kalistu, takže první jako kam by ti to vedlo, že asi moc nescaluješ, ale Azir Graves, ale předu ohrana nauťák, to vždycky bude nějak lejtu fungovat. Jo, rozhodně, přesně tak, jak říkáš, je to za mě právě díky tomu kompaktnější, právě díky tomu líp zahratelný, takže 100%. Přátelé, tohle je poslední duel 13. kola, já vás rovnou pozvu na zítřek, protože zítra tak se to všechno rozhodne, všechno rozsekne. Myslím, že pokud tam bude jeden tiebreaker, tak to asi budeme dohrávat zítra. Typu, že by to tak. Jo, měl by se všechny do. Zítra se začíná konce o hodinu dřív. Jo. Jestli se nepletu. A tak to já třeba nevím, nebo si nepamatuju možná. Ale matně asi pamatuju, že někde bylo, že právě kvůli tiebreaker scénářům my se nehráli přidali až pozdě. Dobře. Takže máme dřív. Já si pro jistotu tuto informaci ještě ověřím. Ať no každopádně zítra přijďte radši v 5. Nemystifikuju. Když to tady nepojede, tak si počkejte do 6, no, tak to vydržíte. Ježišmarja, tak teďka zase padám ze židle, když jsem včera zhodil stůl, tak teďka to mám trošku něco jiného.
A pojďme se podívat, jestli Ikisek ještě budou mít zítra šanci postoupit. Na to, aby měli, tak totiž teď budou potřebovat vyhrát. Pokud prohrají, tak automaticky končí. A to je samozřejmě něco, co by Ikisek teda výrazně zabolelo. Protože ten tým tak v rámci budgetu tak tady nemá úplně konkurenci. V rámci toho, jak obecně Ikisek měli ty prohlášení, měli ty plány. To je věc druhá. Teď je na nich velký tlak. Je na nich lustrík, ale budou mít naději proti dosavat nejslabšímu týmu. Hitpoint Challengers. Tak jdeme na to. Fly 5, 1-11, Ikisek 5-7. Ikisek potřebují vyhrát a pak znovu potřebují vyhrát proti XL Esports. I to může být málo, protože pokud vyhrají proti XL Esports a zítra vyhraje Erko proti Glor, tak tady teda máme situaci, ve které stejně postupují Erko. Ale pokud by Ikisek vyhráli proti Exile a prohráli by Erko, tak pak máme tři týmy srovnané na stejném skóre. Což při tom freewayi, tak no, člověče, nejsem si úplně jistý, jak to tam dopadne. Takhle. Jo, taky v rámci těch jenových pravidel. Já myslím, že při tom se bude hrát. Tak si úplně jasný. Myslím, že tam nebude postupující při freeway. Takže tam si myslím, že se možná bude hrát klasicky podle nějakých časů nebo dalších pomocných druhej s třetím, pak první s druhým. Jo. Nebo s tím vítězem. Je to tak, jak by to mohlo být. Jinak kněža už s tím dobrým hororovým skinem na Dravena. To se mi líbí. S těma pilkama, že jo? Co, to bude velký masakr na botlane. Velká zkouška pro kněžu, který zatím neměl úplně zářnej skvěl. No vylez kněžo z toho keře. No samozřejmě těžký vypadá, že jo, dobře, když se ti nedaří jako celku. Kněžo se nám schovává. Tak tohle jenom průhlednej zabijácky Draven pro zatím. A vedle toho včeličku je Heimerdinger. Krásný kontrast na botlane. Hmm. To je horor a med, tady tohle. Vidíme, kněža teďka konečně ne pořádně vidět. Ale pojďme se podívat na to, jak bude fungovat ta proaktivita. Biotika, Checkfidera, jakým způsobem to bude šlapat s těmto dvou. Samozřejmě oni musí do tlaku, oni musí do nějaké aspoň lehké agrese. Kněža s Kousamkem na to budou odpovídat. Co Denda proti Foxymu? Samozřejmě tady je velký rozdíl, ten papírovej, na jednotlivých solo linkách. Myslím si, že kněžovi se samozřejmě nedaří, ale že tady prostě Foxy a Emmy budou opravdu velkými favority na vyhrání svých linek, takže tam bude muset být velká práce ze strany právě hráčů FlyFi. To stejně od Rošťáka, ale Rošťák tak je tím nejzkušenějším hráčem, který si vyzkoušel naši první ligu. Má sebou hodně zajímavý angažmá. Zatím kněžáků se mi hrají slušně, ale je tam rotace u Saviora. To může být nepříjemný. Ale pořád je toho Heimera, no. Uvidíme, co teď Hook. Biotic zatím do ničeho nejde, netrefuje. Tohle by mělo být čitelný od Fly5, teda, že se něco takového děje. Jo, Fly5 se pokračuje Vardu, Saver jde do enemy jungle, kdyby Saver byl spatřený, tak je jako velkým problémem. No. Tak to se jim chcou zkoušet, Saver jde do zad Fly5. Jo, Kousamek by tady měl být minus. Kousamek nemá jak přežít. Frostblood, tedy půjde pro Checkfidera. A tady to teda Fly5 miličí. Jo, je to tak velká škoda. Saver teda, který přeběhl ze své topside. Jo, do botline. Skate raid, to bude načaržovaný kvéčko. Naplno, dobře to ten osodaduje. A midline se do toho dost pouštíme, ale Foxy z toho vychází zatím lépe. Hlavně co se týká životu, ale Nenovi tam se týkají Corrupting Potion ještě, takže stále můžu zůstat na té lance. Ale tedy Savior prohrál ten gank na botlane. To je právě něco, co, jak jsem zmiňoval, že s tímhle slavili úspěch Ikisek Gaming. Na začátku tohle splitu, a kdy Savior prostě vždycky uměl najít nějakou výhru pro svou botlane, a tady se to podařilo. A je to důležité, protože tam šlo vidět, že ta 2v2 je pro Ikisek docela jako nehratelná, že tam moc nemohli to udělat, ale jakmile ta Dridgeline trefila, Kousamek nesíl flashnout nebo reagovat s tou turetkou, tak pak ta situace samozřejmě už byla hotová. Tenus, ten tady drží pro něj velmi příjemný freeze, Savior společně s Biotikem se tady jen tak pozdraví, zatímco Biotik hex flashuje směrem na linku, tak Savior jde do clearu, který klidně se potom může směřovat do botu, ale tam si myslím, že už na to dají, větší pozor. Emiv zase dostane načaržovaný kvéčko. Tenus neměl k dispozici ještě v té chvíli asi tak graspu, takže si proto nešel. To je nejvíc broken na těch tradech, že prostě načaržuješ tady tohle kvěčko, teďka teda to Emi vykryl, že načaržuješ kvěčko a pak si ještě stihneš dojít pro ten grasp a prostě odejít pryč. No. To je absolutně broken součást. Kněža Kousamek dopušují. Je to krytý Rošťákem. Je to proto, aby si tady mohli bouncenout a jít back. Kousamek nezůstává zbytečně dlouho, oba dva už backují. Kněža tím se nebyl nakoupit, takže to je opravdu potřeba
dorovnat ten nákup, co už má Jack Fider. Ten už se snaží vytřískat z toho teleportu, který ještě nepoužil. Maximum zůstává na lince. 10 cí jaslí, není vůbec špatný. O tenu se v rámci té jedna veničky, že odvádí dobrou práci s tím Sahonem, který samozřejmě, že jo, i když je to jako tank matchup, tak nějaký ty mechaniky v tom Sion Ornn se dají, že jo, dobře zahrát, ať už můžeš zrušit Ornnového dash se Sion Qčkem, takhle si to načasovat, naopak Sion, naopak on může zrušit Sionovi ten cast, to Qčka, ať už s knockupem, z Ečka, nebo samozřejmě s tím popnutím, s tím autotakem z dvojitýho Včka, ale ten už to zvládá o něco lépe. Xavier dotáhl i ten CS rozdíl, co tam vytvořil na začátku, protože Xavier strávil hodně času tím, že šel z té horní strany mapy až na svou botline, kde teda úspěšně gangnul a kvůli tomu ztratil hodně času, ale teď se nám to ani nějak neprojevuje. Na ty kempy Xavier jde zpátky na mapu už s Dirkou, tím pádem tohle podle všech předpokladů bude ten Umbral Grave. Graves na mnosou vizi a samozřejmě lethality, takže hodně damage, Fly Five mají spíš squishy tým, takže to rozhodně bude fajn. Jo, řekl bych, že tady i teď Denda dělá docela dobrou práci, minimálně v tom, že na CSka, tak to nebude tak katastrofální proti Foxymu, kdyby se to mělo dorovnat, se mi miliony co přijdou. Tenhle matchup tak není pro Syndru nějaký extra složitý, ale ani extrémně lehký. Co jsem to právě řekl? Těžkej. No prostě, že ten matchup je poměrně even. Tam oba midlanerři tak se poměrně podobně clearují a i ta range se dá využít. Hodně long range matchup. Zase dobrý pokrytí rošťákem, který prostě knižovi dá ten prostor odpušovat. Kněža už bude sedět na dost tučným cashinu. Tady už bude určitě motivace ho z toho dostat. Ten už si jde trošku za proxy, tam myslím byl, spatřený někde Savior, takže si to může dovolit. Yep. Ten už si jde tady v pohodě, prostě vzít tu waveku. To stejně může udělat Emmy. Myslím, že oba dva. No chtěl jsem říct, že se nebudou chtít tradit, ale konec Emmy to tady jde přerušit. A podle mě, kdyby Emmy spíš radši vyrazil taky pro tu waveku, tak by to pro něj bylo lepší. Tady ten trade byl podle mě jako zbytečný, nic si nepřineslo, oba si vzali grasp. Denda dobře flashuje Emperor's Device, aby byl připravený. Denda to stíhá velmi slušně. Jo, za mě souhlas, že tam ten trade byl jenom minimální. Máme že mohl zkoušet popnout celou ultimátku, dát damage trochu víc, ale takhle jenom ztratí nějaký ten čas. Tady normální trade, ale ten už stihne možná popnout svůj štít, takže v pohodě. Ne, ten už se daří v té navině, žádný mimově docela dochází mana na tom Ornnovi, což je problém. A takže ten už vysedí Sion tuhle hru. Fly5 dal hrajou do té botlane, a když se nepokryli ten jeden gank, tak ono se vlastně nic hroznýho nestalo. Jack Winner má kill, na nákupu se nám to zatím neprojevuje, naopak, kněža je úplně v klidu. A já dost z toho botlane matchupu pocituju, že bylo fakt hrozně krátko zraký pěknou tu Kalistu takhle vysoko. Protože tam jde vidět, že Jack Winner a Biotic, že prostě Kalista a Nautilus to nemají jak prorvat proti tomu Drainovi a Heimerovi. Že to je vždycky podmíněný nějakým jungle gangem nebo roamem z midline, ale jakmile máš Kalistu, kde prohráváš 2-2, to je za mě jenom jako špatný. Jo, souhlasím. Je to složitý. To ti úplně váže ruce, hrozně. Jo, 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 přesně tak. Tady Ikisek potřebují určitě tu situaci trošku víc rozjet. Tak začínají Drakea. Ten Drake je pokrytý je docela zajímavě za prvé Heimerem, za druhé i tím pushem. Navíc právě na midu, jo, Playfair, který mají Draka zdarma, takhle na early. A hlavně to nebude nic stát. Že tady se může pohnout jenom Denda, on se ani nepohne, on jenom backne, za pushovanou midline. Xavier na druhé straně tak si teda vezme tohle Heralda, to znamená tradenutý objektivy. Na to push ultimátkou míří Tenus, ten se to takhle zrychlí, ten už měl teleport, ale ta ultimátka bude bohatě stačit a stíhat celou tu waveu. Takže tam se ta výhoda jenom znásobí. A Ikisek, teďka Foxy možná zkusí, ne, neskusí, ale je tam jasná informace, že ten je první Drake. Každopádně Ikisek na tomhle vydělají goldově, protože tam zaprvé byl ten push, byl tam ten Herald a ještě tam potom budou ty pláty. Ale Fly5 si tady setupují možnost na draky. Jo, kněža jinak zkusil stínout Heralda, Swirling Death, s jeho ultimátkou, takhle přes celou mapu. To byl takový roztomalý pokus, že jo, šance, že ti to vyjde, mimo vizi hodně nízká, ale zase, než začneš reálně fightit a jestli spočítal s tím, že Rošťák teďka půjde do topside, tak víš, že teď nenastane úplně situace, že tohle potřebuješ, takže se mě to docela líbí. A i když šance malá, že ti to vyjde, tak ta odměna má být veliká. Jenom bude v problémech a z tohle nejspíš už nemá jak se dostat ven. Jo, z tohle rozhodně nemá jak se dostat ven i přes flash, ještě to teda zkouší. A ten flash nebyl úplně už potřeba. To, že on tady ani nekupoval moc čas, tam ho tým nemohl doběhnout. Myslím si, že by měl účko, jak to ještě jde, ale ten flash už byl trošku navíc. On namlátí Sabiorovi s Emivem, alespoň drobně. A
to bude všechno, co se tady stane. A Ikisek se tady dostávají dál do goldové výhody, která už teď je přes litr. 200 staků. S tím můžu být spokojení. Jo, jako ta adoration tam je, no. Myslím si, že do botu by měli hrát Flyfech možná trošku agresivněji. Tady máme ten skin ukázaný. Ten je skvělej. Je boží, no. Ale pořád, já jsem hrozný oldschooler a pořád budu preferovat Soul Reaver. Soul Reaver navždy. Jako jo, jako za mě, ale ten, je povedený. Jako za mě tenhle skin perfektně, nevím, tomu vykresluje mentální rozpoložení Draven hráčů. To je podle mě velice trefný na tohle, takže... Takže kněža se jako nesmí nechat moc zlákat, aby tam rozbíjel pro nějaký kill. A hrát dál s rošťákem, jako dělal předtím. Že ty staky a ten cashin, to je něco, co tě dostane brutálně napřed. Ten má flash a je daleko. Na problémech a no, tady padne. Tenda vůbec se nerespektoval to, že nemá flash a že kdykoliv může Foxy přijít. To jsou právě takové mikrochyby, které ale pak stojí Flyfive šance na to tu hru hrát. To není poprvé. Strašně daleko za Syndru, která nemá mobilitu. Obě dvě strany nejsou dostatečně pokrytý. Ty sice máš na topside jednu vardu, ale z botu vůbec nic. Navíc hraješ do Azira, který má flash. Může se dostat 10 metrů za tebe a někam tě hodit. Tady Denda dělá opravdu velkou chybu. No, je to škoda. Xe Gaming s těmi třemi killy už utíkají o dobrých 2000 goldů. A Tomáš Savero ještě hrál na baťušku. Tohle zatím není žádná sranda. Dokonce Savior nebude dokončovat ten Glaive, ale půjde rovnou z Dirky do Goldrinkeru. To je dost zajímavý. To mě překvapuje, že jsem neviděl takhle stavenýho Gravesa. Protože většinou, že dokončíš ten umbral a pak jdeš pro ten Goldrinker. Takže samozřejmě tu Dirku můžeš dokončit později do toho Glaivu, ale zase budeš mít Goldrinker do toho začátku, takže aspoň víc zdržíš. Jsem zvědavý ještě, jak dál bude Savior pokračovat. Tedy s tím buildem. A hra poměrně stabilizovaná, Czech vede v Redovace CS, což mě dost překvapuje, i když to byla botlinka Flyfive, co docela tlačila v té 2v2. A tady se Gaming kousek po kousku se získávají, takhle nějaký výhody, trade na top lane, tamci se na se mlátí a popou graspy, je velká zábava. Jo, tankové se koušou, MF Athenus, tak si tady dál pokračují ve stakování. Nope. Yikes! No, ne, Tenus možná dobře tušil, že momentálně bude na screenu, to se taky děje. Nebo to zatím rotace, které pod tobou týmu nějakým způsobem teda jako pokrývají to farmení. Já se jdu všakův build. Tam není. Mimochodem, on jde pro Vardensme, jo? Ano, ano, je to tak. To je drsný. Za prvé. A za druhé, tak Czech Fider, tak tady začíná výrazně přefarmovat knihy. Jo. Což nevím, kde se to teda sebělo teď, protože to se sebělo vyloženě z minuty na minutu. Já jsem taky velice překvapený, kde nám vznikla tahle výhoda, když... To je hrozně velká výhoda. Czech Fider a Biotech, co byli v podstatě celou lane phase pod věží, když nepočítám ten jeden úspěšný gank od Saviora. Ten Warden's Mail je teda hodně defenzivní. Samozřejmě Warden's Mail je jako fantastický item, co se týká toho, co dostaneš za ty goldy, co se zaplatíš. A je to udání mythiku, je to respekt na to silného Dravena. Dobrý smokescreen, tady Denda úplně nemohl vysypat Saviora. Dost nepříjemný. Herald Charge projde na midlane, nějaký ten plátík navrch, takže se nějaká zastavečka pro Kissy Gaming. A Saver nakonec stejně dokončí ten play, takže to byl jenom whip, takhle jako navíc. Já si to nemůžu odůvodnit, mně to přijde jenom jako zajímavý, že si prostě tímhle oddálíš ten play. Asi taky, ale to je docela běžný poslední dobou. Zenda, tak tady je flashné, Goldy Forge Guard. Tom se bude se nic odpovědět. Teď asi musí dát pozor, protože asi je to Syndra bez flashe, která je extrémně náchylná. Tenus si tady vezme nějaký jako platy pro sebe. Málo, jako Tenus se musíme pochválit. Mm-hmm. Protože Tenus opravdu zatím hraje s Flyfive minimálně tuhle hru nejlépe. Ale to hrozně málo. Nulová proaktivita, tam byla ta chyba Dendy, na botu Draven prohrává. Navíc, úplně nevím, kde teďka chceš cashinovat. Jako Czech Fider vypadá, že je poměrně safe. Biotika do tebe házet nebude, abys riskoval. Z Czech Fidera bude tank Kalista. No, nechceš hrát asi teďka moc ty skrmiše kolem Drakeu, to nemáš setupnutý. Dlouhodobě nemáš právo na botu, na midu. No pro Flyfive se to pomalu hroutí. A Ikisek zatím tu early game kontrolují úplně v pohodě, i když měli tu ztrácící Kalistu, tak úplně v pohodě. Jo, za mě hlavně práce Saviora, který zvládl se ovnit. Ne na bezflashe, tohle by měla být jednoduchá práce, Savior má ještě svou ultimátku. Tu se netrefuje, ale Foxy to prostě umlátí. První kill pro midline, taky se gaming kněža je stažený kotvou. Tady kousám jaká kněža je v CC. No a je to tady, tohle je bohužel už trošku kolorit Flyfive po celou sezónu.
Fly Five dělají všude po mapě velké individuální chyby, nechávají se chytat. Ikesek akceleruje tempo a z jejich strany. Tahle hra už začíná pomalu vypadat jako hra hotová, protože oba dva týmy mají za mě hodně závislé kompozice na snowballu. Teďka máš Dravena, který je extrémně pozadu a nedělá vůbec nic. Syndra, která takhle ztrácí v matchupu s Azirem taky. To je velký špatný. No a tady nemáš čeho těžit. Myslím si, že Ikesek tohle zvládají velmi dobře, navíc Foxy, ten si tady pobere i ty redničku. Rovnou si postaví svoji vlastní věž. Jo, tady Ikesek zdominovali. Foxy, bude stavět? Bude stavět věžičku, zatím ne. Tak ještě nestaví. Fox zase půjde back, nechá si ten Sun Disk. Vedle ty redničku něco později, jo, kamera nám lítá na top line, to se mrkne nějaký trade, protože ta zbytku mapy se říká nic pořádného neděje. Tak dost to vyjde tentokrát líp, ok, ten už se nevyhýbá tomu Brittlu. Ne, procentuální poškození od Orna, co má nastakovaný Jackshot, to není žádná zábava. No rozhodně, ale... Zase ten už má velký štít, šance, že z tohohle padne kill, tak je třeba nulová. 2%. Dvě? Tak jsem to spočítal já, 2% z toho padne kill. Já vám dávám jedno. To je velký rozdíl. Každopádně tohle je jenom stakování těch graspů, no tak vyhovuje oběma nakonec, víš co, tady ty trady. Že tady se jenom stakují graspy a no, to je vše. Nic víc zajímavého se tam zatím neděje, ani nic nemůže. Rošťák s Kousamkem a Dendou se teď vytahují dopředu, chtěli by něco zkusit. Jako Flyfy by reálně mohli začít i aramovat a prostě zkusit vzít nějaký 5v5 dobrý fight no, nebo něco, tomu skillu, ale... Kněža teďka bude spíš problém, protože na něj flashne Biotic. Ne, tak Biotic tomu obejde. Biotic nehledá iniciaci. Co Tenus? Nejde dopředu. No, Tenus plánuje Savior a Savior bude podkytu. Savior je teda brosnutej, kdopak si vezme ten kill, je to Kousamek. Kněža už tam běží, Emik může být problém, co Kněža, flashne si přezeď nebo ne? Neflashuje, tohlý Forge Guard na otočku, Emik. To nemyslím, že to Kněža dává damage, Kněža damage ale úplně nemá. Tenus se nedostává, pohozeno od Biotica. Tohle už Ikesek fightit nechtějí. A Fly Five tady získávají odchyt, ale ono to moc není. Teďka pokus odchyt, jo, tam vždycky postavíš turetku a hotovo. Není to moc, ale aspoň něco. Jeden kill, který ale zamířil Kousamkovi. Mm-hmm. A hra, no bad. To v klidu, hlavně konečně se podařilo Fly Five něco získat, protože do téhle chvíle jediná věc, co Fly Five vycházela, byla top lane a to, že Sion sebral nějaký plate a vyhrál 15 jesek. To ti hru nevyhraje, my jsme potřebovali nějak aktivovat to Syndru, aby Rošťák něco našel za Wukonga. A nebo právě, aby Kněža s Kousánkem něco získali. Ještě pro Dravena. Bohužel nešel, kdyby ano, tak to je o poznání lepší situace. Ale i takhle, Firefly ukázal, že se umí získat a otevřou díky tomu midlane. Tedy jednička tady padne a tu druhou věž možná prorveš ten charge. Pokud to budeš hodně chtít, zase není to zadarmo. Protože potom věž padá. Tak to je ještě nus na top lane na jedničce. MF nemá ulti, tohle neumlátí MF, tam není šance. A čáš teda projde nakonec, jo? Jo, tak no tohle je dobrý. A The Fly Five začínají štípat. MF, aby jako nezapomněl, že tam jde zbytek týmu. No, pane MF. Tenus se on to pane vydrží. Jako. Tam budou brzo Fly Five. Právě, ale mě Tenus půjde i dál. OK. Na MFa. Takže MF to stahuje. A Fly Five teda balancují zpátky. 2 litry teďka, to už nevypadá tak katastrofálně. Katastrofálně, ale bohužel pořád vypadají ty itemy, až teďka Draven dokončuje svoji shieldbou. Ale pořád to teda není úplně ideální pozice. Pro Kněžu je tohle trošku grudge match, že jo? Protože ten hraje proti bývalému zaměstnavateli. A teda nevychází mu zatím vůbec dobře. A přišel už hosteky vlastně, no. To jsem úplně zapomněl zmínit. No jasně, přesně tak. On neměl jedinej zatím cashina, o ty stek jenom přišel. Je pro Kněžů zatím bolestivá hra. Já úplně nevím, Ikesek, jestli... Že podle mě Ikeseku stačí jako zase zpátky šlápnout to tempo, aby zainiciovali oni. A mělo by to stačit k návratu na tu vítěznou vlnu, do toho tempa. To oni jako kdyby mě poslechli, jdou to zkusit, Emir to vybíhá. Kolí Forgegat rozdělí tým, Kousamek vymačkává stobočky, to by ho mohl taky zachránit. Tady je Rošťák, to je sice velká Cyclone. Ale tady je Foxy a Foxy bude lepší, ale Foxy bude tradenutý a Kněža se rozstřílel, že by to Kněža zvládl, ne, dostává tady dredge line, ale ještě to zvládá, co Tenus na checkpiderovi, Denda nemá tolik damage, nebo stone. Ano, Denda to může trefit, nakonec ten damage má a tenhle fight vyhrávají Fly Five a to úplně nechápu jak, když ten damage pak dával jenom Denda, ale Denda s blue buffem točil ty cooldowny, co teď další odchyt, scatter weak, potom i další stun od Tenuse, flash od Saviora. A Fly Five jdou pro Drakea. Denda tam pošel ještě okay. Paleček, že jo? A velká pohoda, engage, který
šel vlastně jenom na Tenuse, kousám jak měl z toho bočku, což byl velký nákup do tohle fightu, nemusel nakonec ani flashnout. Ale tam smaj, tak... A to všechno v klidu, která ještě nepadá, Tenuse bere tu medovou věž. Jo. Získá z tohle maximum, má TP za chvilku. A tady měl znovu ten engage, kdy hlavně zase něco, co já bych nazval Azir syndromem. Fox je tam jako nabruslil, hledal to tam pro divide, ale jako k čemu to bylo ve výsledku. Vlastně úplně k ničemu. Tak vidíme znovu, kousám jak blokujeme pro engage, rošťák, nachází velký damage. Fox je to zkouší na kněžu, ale pak najednou, hele, já jsem Azir a jsem uprostřed fightu a pohodím Sajona, a teda rošťáka pohodil, ale víš co, rošťák ten už použil svůj Cyclone a už byl v podstatě z toho fightu ven, zatímco Foxy měl dávat to DPS a měl hrát s Checkpiderem a to se neděje, takže za mě velký pochybení. Midaře, díky si Gaming Cup, tak často pozná, že jo, to dobrý a skvělý Azir hráče, těch Emperor's Divide, call na Drakea. Díky si Gaming 5-5, jsou připraveni fightit a jsou pěti. Jakisek je strašně nejistý, jestli do toho fightu jít nebo ne, tady přichází kněža, ten tam docela pozdě. Tenus to utankuje hrozně moc, Tenus je Sion, který je ve výhodě a hraje to zatím výborně Foxy, ale háže Dendu. A Denda je teda mínus, jenomže tentokrát v tom fightu bude kněža a kněža ten má prostor, teď tam není CC, dva hráči, Jakiseku mrtvý, Savior se stavuje, co Checkfider? Ten fightí jenom do Tenuse, to je málo. Je tam ještě i Emif, ale nejsou tam cooldowny, navíc kusem, jak začne stavět svoje věže. Savior, tady se stahují, Fly Five přemýšlí, jak to hrát, jestli to vůbec chtějí hrát, nemají ultimátky. Zajímavá situace od obou týmu. Tenus to tankuje, Rošťák tam něco hledá. Kněža jde dopředu, kněža zatím v pohodě. Emif používá defenzivně svoje cooldowny, Savior taky napoukovaný. No, na ostří nože, 4 na 3. Ale tohle se pořád dá uhrát, uskákat, tam nemáš moc jak loknout Kalistu. Kněža by se musel do té situace nějak dostat. Kněža se teď lifestyluje teleport. To je výhoda, že tam ten teleport bude první. Ten se tady chargeuje. Je tady Denda, Scatter the Weak. A co teď Savior? Ten je mínus, je vyhnaný. Flyfive mají Drakea, vyrovnali ten gold lead. OK baby, 22. minuta, vyrovnaná hra. To je nářez, protože já už jsem Flyfive teda absolutně odepsal. Ale jde vidět, že Flyfive, kterým o nic nejde, tak ta hra do velmi nervózního Ikiseku, kterým jde o úplně všechno, tak zatím vyhovuje. Jo, velmi sympatická hra od Dendy, i přesto, že tam přicházely ty chvíli během ta lane face a Denda nerespektoval a nehlídal si. Ty je pozice, když neměl svůj flash, tak v těch fightech, jeden stun za druhým, jedna klíčová ulti za další, teďka Denda našel Saviora, Savior věděl, že má málo životů na to, aby hrál toho Drakea, stahuje se a Denda tam posílá klobouček, že jo, takže tohle je Ludens, pene z botiček. A do toho Kloberts pro tuhle Syndru. Foxy dělá něco velice podobného. Ten taky jde Ludens, klobouk a pana Botka, takže se mi líbí, že oba medaři o to jdou jako pak naplno. Taky damage na Miva, tohle spíš o tom vytěžení penízku z toho First Strike, takže Denda nám tady trochu zacinkal. Neby se otřásl a Denda by mohl už mít na ten Kloberts. Zatím čeká, takže ještě asi pár goldů pro Dendu. A ten nákup, ale jo, Flyfive to hrajou sympaticky. Ale ty fighty jsou dost vyrovnaný. O tom žádná, ale jde vidět, že Jakisek Gaming úplně nenachází. Ne, rozhodně, Jakisek, těch fightů jsou hodně shaky, vlastně jsme to viděli u té míchačky u Drakea. Tam docela bránili to, co šlo, ale není to úplně na jedné vlně. A Tenus je strašný problém, že Tenus nastakoval těch graspů, totální hromadu za prvé, za druhé už má Jaxho. On jako Kalista nezabíjí úplně dobře Sajona, Graves už vůbec ne, a už vůbec ne Foxy, který postavil Luden, což já nevím, jako mi se ten Luden nelíbí, by the way. Mně se třeba, jako líbí se mi na Syndře, protože Syndra je trošku podle mě jiný typ čempiona, na ten Burst, ale tady ten Luden... Já souhlasím. Protože jako kdo jiný tady bude damageovat toho Sajona? To podle mě měl být prostě, myslím, to mělo být to Leandr. Já myslím, že to určitě má být Leandr. Protože tady opravdu, že jo, Syndra na rozdíl od Azira má... Hlavně, že jo, ten backline access, samozřejmě Azir má velký range, ale... Nemyslím si, že Foxy, když hraje proti Wukongovi, proti Sajonovi, samozřejmě předu proti Syndře, tak že se dostane na nanopoku ani do té backline. Jasný, Foxy bude dávat insane damage do kněži s Dendou, ale tam se fakt jako postaví ten Sajon a ten tě nepustí k těm tým skvěšíčkům. Takže tady jenom vidíme, jak by Foxy lechtal, ten Nusa on to ani neskouší, Foxy je si vědom toho, že toho Sajona zkrátka nenakrají. A souhlasím, že tohle může být velký problém, jak prostě sundat to Sajona, ten Nusa tím docela nezastaví to. No, je to nepříjemný. Uvidíme, jestli se tam ještě vlastně tenhle faktor projeví, protože samozřejmě nemusí, jelikož Foxy ten když tam naletí dobře na Dendu a kněžu, tak ten problém pak neexistuje, no to řekl správně. A taky moc nevěřím, že se mu to tam podaří. No, uvidíme. Jak se chtějí dělat proaktivní play a chtějí tady jít pro Barona, to je rozsvícený právě teď. Teleport bude muset následovat od Tenuse okamžitě. Flyfive teda se musí pohnout.
Tak a Rošťák už je ready. Viděl to, je tady teleport, Rošťák je tam pozdě. Teď jdou ale fly fly fightit. Kousamek je daleko, Rošťák to tam roztáčí, tady je Skatterweak. A tady je ten velký fight od fly fly. První kill jde na Foxyho, druhý kill půjde na Emiva. Ale tohle je úspěch za mě pro Ikisek, dva hráči za Barona, Ikisek na to můžou. Kněža chce ten cash, on se proto flashl. Ne, je to škoda pro kněžu, no. Ale pořád ta naděje tam je. Dendash je zabíjí Biotika, Dendash to tam chaseuje. Emiv pořád podle mě není na shutdown. Takže ještě utíká, na dalším turetu už bude na shutdown. Jak to bude mít? Nakonec nemá, nemá. Tak Kusamek nemá, Emiv utíká v tom případě. Dosky, okay. Ještě ty nabofované kytičky, no jo, Emiv. Já bych to vymyslel, co na top lane. Tady vyvádí Fly Five. Tady jsou strašně daleko, Denda si flashne, ale to je úplně k ničemu. Tak to je chyba od Fly Five. Tímhle si to trošičku podrazili, tu obranu Barona. To nebylo dobré. Taky se, která chytají Tenuse. Čekvěda nás taková double kill pro Saviora. Je to Fly Five, úplně nevychytali, beru tu letu. Víc ještě. Fly Five si zapomněli na medu. Jako Savior teď pokračuje. Kněža fightí, Kousamek taky. Yeah. Co to sakra Fly Five provedli? Jaký se to vyčapali a jdou videm. Pro Inip možná, ne, pro Inip vlastně ne, ale pro tier 2 určitě. Pak je tam Drake za 40 a jako Fly Five. Tady je hodně lostly kontrolu na tuhle hru. No, Fly Five moc nepořídili, no. Fly Five asi... ne, tohle byl úplně zbytečný. Tohle nebyla úplně ta kontrolovaná na mapou, že jo. Fly Five chtěli tu tier 2 na top lane, ale tu si neurvali. A i přesto padají. Kdyby se aspoň odešel s tou věží, jak si můžeš říct, dobrý, tak jako umřeli jsme tady, ale věž máme. A je to špatný, no, XC Gaming berou na zpátek tu výhodu, zároveň se to hezky nalinovalo na to Drakea, který tam bude zase teřen. Fly Five tam pospíchají, protože ví, že oni by se třeba chtěli urvat ten Infernal Soul Point. A nakonec i XC Gaming, která nejsou úplně hnedka toho Drakea, tím pádem Fly Five dostanou šanci na reparat u tohle objektivu. A že tohle bude zásadní fight, co ty ultimátky? Fox ještě nemá svou, na druhé straně Fly Five mají úplně všechno. Fox je gaming, které jenom bez azeru ulti, ale to je v pohodě. To jo, není vůbec důležitá ultimátka. Fox už má klobouk a má upgrade nutu Lurance. Není vůbec špatný, Kisek začínají toho draka a Fly Five jsou ale připravení v řece. Kisek už toho drajka prakticky mají, Fly Five budou chtít fightit. Fly Five se na to tváří, ten už rovnou nakráčel dopředu. Drake není finishnutý by the way, ten Drake se resetuje, já jsem čekal, že tam vymáčknou rent a že bude hotovo. Skatterweak a potom jde dopředu Rošťák. Emiv je v problémech, dobře Foxy, pokud se mu to povede takhle, tak je hotovo, skvělá práce midlane na Ikisek. Ikisek to tady poklírují. A s tím Baronem asi zamíří pro finish, to by se mělo klidně povést. No není tam vivka, ok, tak tohle nebude, tak jasný. Bude to Drake pro Ikisek a pak push do botu, takže finish to ještě není. Ale super práce, hele jestli to Foxy zahraje takhle, jo. Tak je úplně jedno co staví, hlavně měl Rabaron, ten damage tam byl obrovský. Pokud to bude takhle, je to úplně. Jo, to už je ončo. To je ten Shurima shuffle, který chceme vidět. Jo, klíčový, když děláš ten Azir play, tak je se zamyslet nad tím, jestli ty kedyčka mají flashe, co máš. Protože pokud je nemají, to se těžko jde obehrávat. To bys musel to Azira zastavit během toho letu nějakým dobrým stunem, ale ten stun od Sendry byl použitý na začátku toho fightu, ale pak Foxy spatřil svou přijetost a tady se znovu podíváme na to, jak to Foxy našel. A my dostává docela velký damage, došel kačen, ale Foxy hezky šel na stranu, našel si ten angle. A takhle pohodil obě keríčka jak kněža, taky nenachycení. Fox ještě k tomu všemu přežívá ten celý fight po fantastickým play a openingu, který se tady našel a takhle to má vypadat, tak říkám, jde často o ty flashe a teďka, když Denda kněža ty flashe neměli, to zkrátka neobě. No, přesně tak, Emperor's Divide pak nejde utéct. Biotic, tady je zlobí Rošťáka, konec v pohodě. Teďka to možná zkusí Fly Five. Směrem do topu a třeba tam zodpovědně nějaký fight, ale nemůžou, protože Denda je na botu a hlavně Denda nemá teleport. Přijem úplně nevím, co v této situaci tam Denda chce hledat. Chápu, že se chce dofarmit, třeba na tu 16, že co ještě potřebuje, ale tady podle mě by měli spíš zkoušet hrát Fly 5 5 a něco najít. Denda teď teda backuje. Rošťák mezi tím 1v1 s Foxym. To nevím, co se Rošťák myslel. To taky netuším, hlavně teďka je bez svého Cyclonu, což je úplný základ pro Fly Five. No Fly Five měli velmi sympatické okno, ale pak se bohužel vrátili k těm velmi špatným rozhodnutím, které provází celou sezónu a která tak trošku rámují jejich gameplay. No pozor na Dendu ze strany, ten chytá Foxyho! Okej, okay, to je brzd, ale Foxy stihl vymáčknout své stopbočky. Savior už je na Dendovi, Foxy odjede a Denden má kutec Saviorovi. Ten je tedy brznutý, Kousamek není trefený, ale Rend bude stačit.
Ale potankuje Emir. Ale potankují úplně všichni hráči Kiseku. Poslední, kdo tady reálně žije a může s tím něco udělat, tak je Rošťák. A sice tam přijde jeden trade, ale to je zatraceně málo. Savior nání Rošťáka, jako kdyby to bylo osobní. Emir ho možná dočejsuje. Rošťák to hezky prodloužil, takže teoreticky to taky ještě nebude finish. Tahle kotva netrefí. Ale Kisek teď vyhrávají fighty už na plné čáře. Jo, tak tady jsem si myslel, že XC Gaming odejdou s aspoň třeba to T2 věží, ale Rošťák koupil nějaký ten čas, hlavně XC Gaming. Si nechce úplně oddálit ten reset, když si myslím, že na tu T2 mohli hrát a pak jít back a jít pro toho Barona, což samozřejmě XC Gaming plánovali. Já to jinak v jungli je taky nějaký rozdíl, na levely Savior je na tom fakt dobře. S tím Gravesem, Cleaver, Mavko, Goldrinker, takže ten build velice ready momentálně. Savior je na tom výborně, ještě jde do Warden's Mail, že víc tanky statu proti Wukongovi, proti Drainovi. Nenajtříjí tomu way. A Denda na té Syndře může docela čarovat, to už je asi jediná věc, co může zachránit. Fly 5, hrozná škoda pro Dendu, že Foxy měl tu stopočku, že nebýt té stopočky. To mohl být opening, který Denda našel, co ti trudně vyhraje fight. Mm-hmm. Teď jo, ten opening, tak Chick Feather nám tady teď jo, bohužel. Na chvilku lívnul, bude to muset reconnectnout. Vypadnutí internetu je samozřejmě teďka nepříjemný problém, ale věřím, že se to každou chvíli vyřeší. Každopádně tahle hra, tak to už pro Fly 5 bojím se je neřešitelná. Bude tam rozdíl 4 itemy mezi, pardon, 2 itemy mezi marksmeny. Taká je tam vlastně rozdíl 1,5, dá se říct, což je první problém. Denda má docela slušnou hru, to už jsme tady několikrát zmiňovali, ale asi to bude málo, ty stopbočky, tak tam zachránili Foxio a kdo ví, jestli se dostane k těm dalším šancím. Navíc je tam Movko, je tam Shield Bow pro Chick Feathera. Takže řekl bych, že teďka už ta Syndra, i když ona Syndra skilluje dobře, tak zas tak moc nehraje. Nevím, co tady bude win kondice ještě Fly 5 v těch fightech. Ani teďka už ten Sion je poměrně irrelevantní, protože oni už jakýsi jaksi mají damage. Je to tak a když to bavili jsme se o tom, že Kalista nemá úplně damage do tanku, ale stejný se dá říct na druhou stranu, jak chce kněža úplně zabíjet Emiva. To taky půjde horko těžko, a Emiva vlastně nevydrží tolik jako Tenus, ale i tak, oba marksmeni, nebo Chick Feather aspoň může stackovat ty spíry nějakou další dobu. Šel pro LDRko, tím pádem tam si myslím, že Chick Feather si jakž takž poradí s tou frontline, asi něco líp. Než kněža je to fakt o tom, aby Denda našel nějaký z těch víc squishy cílů, což je buď Kalista, nebo Azir. Pokud se tohle podaří a vypneš třeba Foxio nebo Chick Feather na začátku fightu, tak si myslím, že ta situace je hratelná pro Fly 5, ale ne, že bys měl moc nástrojů na to, aby ses na ty carryčka dostal, zaprvé Foxio a Chick Feather. To jsou docela dva soběstační šampioni, že jo, Kalista se tam bude hopkat celou dobu, Azir má svůj dash na Ečku, případně tu Emperor's Divide. Zatímco Fly 5 v rámci toho setupu, aby se jako dostali, tak mají Wukonga se Cyclonem, což jako není špatný, a pak máš šanci na Syndry. Ale tam to končí, tam není nic dalšího, jak se na ta klíčový kerička dostat. Takže tady opravdu Denda musí vytáhnout nějakou fantazii s tou Syndrou, aby ještě Fly 5 měli šanci na vítězství v PvP fightu. No, ono to vítězství PvP fightu tak se bude hodně odvíjet na tom, jak se do hry dostane právě Draven, jak se obecně podaří kněžovi ještě třeba dostat na ty itemy, jak se podaří rozstřílet. Každopádně, já nevím, jestli máme nějaké informace, nebo jak to teďka momentálně vypadá s tím odpojením, se stavem hráčů, ale myslím si, že asi si teda dáme krátkou pauzu, jestli teda nějaký to info ještě nedostanem. Já tak jako vyhlídnu. Tak dobrý, tak půjdeme. My tady máme takový jiný podmínky, ale dobrý podmínky, musím říct. Jsme v takovém prostoru, který se mně hodně líbí, ale máme to tady tak, že na sebe tak jako koukáme a musíme se dorozumět jiným způsobem a je moc úzká škvíra ve dveřích teď, takže já musel trošku vyrazit pro informace. I Kisek tak pokračují v tlaku, ve kterém se budou chtít vydobít prostoru Barona Nashora. Skaterový, který padá na Saviora. Savior, dobrý damage, no. Pulápé role, problém je, že to je Graves, který si to vyhýluje i vstatně zpátky. No, jako je to za tisícovku, kdyby tam byla Unleashed Power, tak možná popneš to Mavko, ale jasně můžeme vidět, že Saviora nevanshotneš na tom Gracovi a to je zásadní, to je to nejdůležitější, jakmile už tohle vydržíš. Kusama Kusama vytažené fenomen jungle, snaží se aspoň brát nějakou tu kitku, získává tu vizi, dobrý puk, padá je na Emiva. A jo, ono jako když těhle komp najde Denda o něco víc, tak to reálně může vyhnat. XC Gaming z toho prostoru. A klidně si Fly 5 pak můžou vyskakovat a dovolovat si do toho fightu. Emi prikoluje a je velice rád, že ho tam nikdo nenajde.
A Fly Five se tady dostávají k tomu Baronovi a je navzdory tomu deficitu. Tak Fly Five nejsou úplně zahnaní do vlastní báze, což je dobrá zpráva. No, minimálně to, že mohli teda zůstat vytažení. Je prostor k dalšímu fightu, Denda dává další scatter, Check Twitter od něj pryč. MF za půl HP, not bad. Jo, co kombo, to 1000 životů, že jo, i na těch víc tanky cílí. Not bad, not bad. Wi-Fi to zase vytahují midem, Savior dopředu. Možná ten trest a poslední fight, Cold Forge Guard tady přichází. MF tohle netrefuje úplně ideálně, hlavně tohle je všechno na tenuse, tento tankuje dobrý scatter, jenže ale dostává ultimátku od Nautila, čeká. A pak jde fighti dál, Savior, tak tady dostává za půl HP. Já jsem překvapený, že třeba Rošťák do toho nejde, že Fly5 to nešli zodpovědět. Je to tak, já si taky myslím, že by tam byl prostor. Jasný, ten už ztratil hodně životu, ale Ikesek jiný na tom zase nebyl. Ikesek strčí na Imbarona. A to může být riskantní, ten už sice ztratil životy, ale má teleport. Jde zpátky do toho fightu, chybí tam Call of the Forge God, stejně jako Nautilus ulti, za mě to můžeš rád, okay. A Biotech je minus. Whirling Death a ten už tam nabíjá. A Fly5 jdou dopředu, Savior, tak je tady zastavený, flash neště k Baronovi, tohle je dobrá, a Baron to litrů. Je málo, Check Feeder je daleko, Check Feeder to nemá moc jak fightit, Rošťák ho získává a Emif, ten je posledním hráčem Ikiseku, Ikisek jsou tady velký problém, Fly5, mají na midu waveku, Fly5 se vydávají ukončit no Ikiseku jasně. Sezónu. Jo, Fly5 to tady klidně můžu udělat, je tam volna připravená na midline, jediný MF, ale který bude horko těžko bránit, death timery dobrých 30 vteřin na těch hlavních keríčkách, Fly5 si půjdou pro svou druhou výhru tohohle splitu. Fly5, ty teď jdou midem, uvidíme, jestli se to podaří Ikiseku jakýmkoliv způsobem zastavit, tohle je krize, Ikisek organizace, teda budgetem, je na tom, já ani nevím kolikrát výrazí lépe než třeba Fly5. Tak je tady problém, jak Biotic jde zastavit. 10 sekund na Fuxio, 10 sekund na Check Vidalovi. Tohle ještě může být těsný, tady navíc spadá Syndra. Tohle je vlastně úplný komit na finish. Tam je teď tam, ten teď kanon. Je kanon. Tohle je crazy. Co Fly5, mi se to nepodaří. To nevíde, to nevíde. Fly5 to nemají. A i Kisek. A teď budou Kisek na druhou stranu. Tedy jdou finishnout asi sami. 40 no, sekund. Jsou hodně daleko, vlna na botline, Fuxi mal za pár peřin svůj teleport. Jo, jo, a super creepové. Já bych řekl, že to Ikisek nestíhají. Uvidíme. Na botlane Foxy by sebral inhibitor. Nestíhají, na end to ale nebude. Podle za 20. Je tam Drake, je tam Baron a bude to nejspíš ináč a Baron, to je taky velice fajn. A okay. Fly5 to flipli. Oni to zkusili, jo, já to jo. Beru. Já to beru, ta šance tam byla, ale hlavně teda ta velká chyba u toho Barona. Jak se Gaming s tou výhodou nedokázali pracovat tak dobře a teďka teda můžou být velice rádi, že to Fly5 trochu vymňoukli a díky tomu má ináč a Barona. Ale ten Baron fight nebyl naplánovaný, vůbec dobře. Tam Ikisek Gaming neměl na tomu výhodu, ale tak jako toho Barona nakonec máš, jenom se ho vzal trochu takovým jako, trochu obkročmo. A hlavně takový jako falešný forfan vzrušení, dejme tomu, z toho, že by tady vlastně poslední celek Fly5 tak vyřadil Ikisek. Protože to by za prvé byl jako brutální příběh, že jo? Ale za druhé, tak teď je to vlastně úplně jedno. Ikisek jsou teďka v takové výherní pozici, ve které už by to měli zase ukončit oni. Ale uvidíme. My jsme si možná mysleli předtím, ten Baron byl teda hodně risky. Teďka Ikisek ale mají opravdu všechno, co potřebují a měli být do toho tlaku oni. Ale jo, tak Fly5 nám z toho dělají, jsme trošku drama. Nakonec to ale teda nejsou oni, kteří... Varda. Je tady Varda, takže Fly5 tady nic nevymyslí. Tohle ti neprojde. Ale to zajímavý, je to hodně zajímavá hra aspoň, zajímavých her tady máme dneska hodně. To čtvrtá super hra, kterou tady dneska máme, dneska parádní den. A Fly5 budou dál bojovat. Pro Ikisek ale klíčový, že Ikisek zůstávají v boji. Ikisek stále živí ty naděje na playoff. Fly5 se snaží dopředu, Check Feeder může být odchycený a Check Feeder je odchycený. Co teď ten damage, bude stačit nebo ne? Check Feeder skáče pryč a nestačí a kněža. Ten je ve větším problému, Check Feeder zabíjí kněžu a tohle by Ikisek už snad měli zvládnout. Uvidíme, Denda je poslední nadějí, kousám jak se snaží utéct. Dává tam turecky. Denda je teď poměrně safe, tady padá Scatter Ruby. To je velký damage. Biotech, Kousamek ho zabíjí. Co Denda, zvládne to uhrát? Tam není Azir, Check Feeder se snaží hrát, čeká ale na to je těžký. Tady je navíc smoke screen, teda se to dostává teď momentálně Dendu. Tady je další Scatter, ten už je použitý na Emiva, shutdown, ne na něj. Tam byl ten výmaz, co ten už má Check Feeder nemá. A pro finish, the Foxy, GG well played. Ikisek bude zítra bojovat dál o playoff. Zajímavá koncovka, zajímavá hra. A Fly5 zabojovali, ale tým Ikisek je dál ve hře a zítra se to všechno rozhodne. No, Ikisek Gaming se žehnali tu katastrofu, nakonec to ještě zvládli. A když Fly5 chvilku byl sympatický, možná kněžel zkusí na Foxy, ale tam není damage, Foxy si umlátí, nakonec ten Nexus 31 ku 15, dosti krvavá hra, jako o tom žádná, tady jsme se řezali zleva zprava. Denda
sám vlastnoručně držel tu hru naživo. Mm-hmm. Jako tohle byl vyloženě Denda, který tam s tou syndrou dělal toho tolik i pro mě jako takový další potvrzení, že Denda má to místo v tom kompetu, takže sympatický výkon od takhle rookie hráče týmu Fly Five. I Thanos vypadal tuhle hru, to je fajn, na tom Sionovi. Ten Draven nezafungoval, za mě hrozný nevyužití toho tlaku, který měl Fly Five na botlane, protože oni když dostali ten první gang, tak pak šlo vidět, že Chickfeeder a Biotic to nemůžou úplně prorvat skrz tu 2-2 a za mě Kissy Gaming dostali až moc času, mohli brát třeba nějakého z těch prvních Drakeů, takže to je trochu smůla a jinak Kissy Gaming, jo, jako stabilizovali to. MF měl hodně clean KDA, on jako tam pomalu neumíral skoro celou hru, takže i pak MF po ta lane phase se nám ukázal, Foxy měl to hezkou Emperor's Divide a Severo to držel na tom Gravesovi. Mm-hmm, je to tak. Kissy přežil tedy první klinickou smrt, zítra tak ho čeká těžký boj, protože Kissy teď je tedy na skóre 6-7 a my vlastně máme Exile momentálně na skóre 7-6 stejně jako Erko. Pokud Exile nebo Erko vyhrají tu hru, tak Kissy stejně končí, oni to už nemají ve vlastních rukou, pokud ale Kissy porazí tým Exile v tom vzájemném duelu a pokud Erko podlehnou Glor, tak máme Freeway Tie a tam se tedy Kissy ještě stále do playoff může dostat. Takže zítra od 5 hodin buďte tady na klusaní, protože rozhodneme to, kdo postoupí do playoff Hitpoint Challengers, té nejzábavnější, nejkukatelnější ligy na celém světě, jak jste si dneska mohli ověřit, 4 absolutně parádní duely. Doufám, že to zítra bude to stejné. Díky moc za koukání, to je Tomé, díky za komentář. Tak díky.